přátelé, připravte se na nejlepší hru vašeho života. Dal jsem to, že budou 2 hledat a 2 budou vyčky. Tak, vole. Ahoj, kdo seš ty? No sorry, ahoj. Jo, to seš ty, Filipe. OK, takže. Absolutně tuhle tu hru nechápu, co se děje, ale... Hrál jsi někdy na schovávanou. Fuck, já jsem se schovat. Ok, tak tadyhle místo toho, aby se říkal mám tě, tak po ostatních házíš brambory. Kurva, Okay, a v ostatní čarodějnice, tak ty se můžou přeměňovat do předmětů, takže musíš ty brambory házet na předměty. Fuck. OK. Fuck. Jo, takže... Jo, takže tady... Jo. Tak koho zlinčujem. Ale... Fuck, do píči. Nemůžu napolohovat nějak normálně. Ty vole. Tak, dobré, už jsem tady, už hledejte. Tak mimochodem kvéčka můžeš vyslat slepici, která jako řekne si v okolí, kdo je. Pojďme příteli. Nazdar, Mirdo. Řekli jste, co to je? Ne, kurva! Do prdele, já jsem si myslel, že uniknu a tady je ta zasraná sláma. Filipe, já tě jenom chci říct, ty jsi zasranej géniu. Ty jsi idiot. Filipe. Přestaň jim ale dávat další a další šance. Jak další a další šance. Doslova kolem mě prošly už aspoň 10krát. No právě. Kde jsou ty hledače? Ani nevidím. Já už to vyřešil. Tady je Mekka. Wait, co jsi vyřešil? Pane bože. Filipe, já si myslím, že toto je až moc OP. To je taková bugschovka, to nikdy nenajdu. Hej, kdo všechno ještě žije? Já ti dám tak... Filip. Já ti dám taková bugschovka, doslova. Já se tady schovávám. Já to kvůli tadyhle z tomu tady normálně sám. Miluji, jak ty hantři mají třeba 3 FPS. Jo, reálně, Ale Pane, jako když mám tomu zapnutý Firefox, 20 panely to jsou a blbečci. okay, používáš Firefox, velmi založené. Nikdo z vás tady needžuje. Kdo by kurva používal Edge? Já. Dítě nad novém. Opera je lepší, podívej operu. Opera sbírá tvé data a posílá je Číně. Já jsem hrdý na to, že jako Edge od Microsoftu. Já jsem hrdý na to, že moje osobní data sbírá Microsoft a ne Čína. Hoši. 10. Wait, 10. A jo, ty tam doslova chodíš, ty vole. Cože? Ty se doslova kutálíš, ty víš, a oni tě stejně nenašli. My můžeme hlasovat. A jo, my můžeme vybírat mapy. Demokracie. Čau. Demokracie nefunguje. Miluji demokracii. Kde to jsme? Nemám páru, ale jsem připraven. Co to Ty vole, co to je? Co to je za indický zámek? Hrál jste někdo Overwatch? Znáte mapu Oasis, pokud jste hrál někdy Overwatch? Asi ne. Kurva. Jej! Jupi! Dobrá, kde seš? Já jsem. Ty seš na druhé mapě, na straně mapy. Ty seš někde v prdeli. A já taky. Já jsem, nevím co. Ne, já jsem až moc nápadný. Do prdele. Já udělám to nejvíc nápadný místo a nikdo si mě nevšimne. Jdeme, Filipe, To jdeme. je strašně pomalý. Já to trefím! Doslova první objekt, do kterého se trefím. Jak je možný, že jsem to je poslední? Dobře, super. Já udělám tu nejvíc nápadnou schovku, protože já už jsem neměl čas. Super. Okay, super. Ale ty máš taky dobrou schovku. Takže... Já nevím, jestli to myslíš ironicky nebo ne.
OK, nejseš kadibutka, v tom případě nejseš zase tak nenápadný. Ne. Jsem něco velice chutného. Počkej, to má zahrady tady? Co to kurva? Jo, OK. ty jsem zjistil. Nevím, jestli se mám hýbat, no to je prostě stát. To je, jsme blízko. A nebo ne. Možná jsme daleko. Tak to je vtipný, že postaneš na to místo. Hoši, venku je to celkem hezký. Nejseš venku. Jseš vevnitř, hajzle. Jak to víš? Protože ty nikdy nechodíš ven. Hej do píči. Ne, ale tohle je hra a ne reálný život, takže to může být jinak. Já vím. OK, nejseš tady. Ty velebí na poušti. Kde je? Kámo, tady taky není. Začíná to být napínavé. Nezačíná. Ale pro mě jo, protože jsem slepá píča. Udělej nám radost. To je Jedna minuta. Poslední minuta. Fuck, ty budeš Jo, no. v prdeli. Kale, to musíš dát. Tak, ta minutka. Kurva. Já vím. Já prostě budu pušit do úplně všeho, 44, vole. 42, 41, 40, 39, Jo! 30. Jo, mám tě, kurva! Píčí. Sráči! Jo, Kale, to dáš. Jo! Let's go! Do prdele. Jo, Dobře, Filipe! Já nevěděl, že ty můžeš huknout dvičku a ono si ji tím přitáhneš. Špátně tahle nefunguje. Geniální. Už jako... 2 hry, 2 výhry. Nechci se chlubit. Tohle nefunguje. Asi nám to až moc jde, tak nás hra chce Nemůžeš být vytrestat. to svoje jenom barel. To je nic jiného než barel není. Buď barel. Já chci Kámo, koukej na moji. Já mám prostě krásnou schodku. Mně tam to nefunguje. Já se nebudu ani přeměňovat, já prostě... Tak jo. Doufám, jsem nápadnej. Ne, já se točím. Tady. OK. Seš jeden z barelů. A jen otázka času, kdy tě najdu, hajzla. Počkej, co? Nejseš? To říkáš komu? Wait. Kde seš, kurva? To říkáš komu? Let's go! OK, tak jo. Ok, tohle bylo funny jak svině. Já jsem si nemyslel, že se dokážeš přeměnit na sněhovou kouli. Kámo, Co tu já dělá to bylo Božíšek? úplně Proč je na takovém debilním místě? Ukáž. To za to stálo. Hledej slepice. Tady je vyžánout. Oh yeah, let's go! Mám Karla. Znáš, jo? Nezdrhej mi, ty víš, že je to jenom otázka času, kdy jsem tě našel. Let's go! Aha. Tak kde jste, miláčci? Hej, kdo kurva vyskočil? Nikdo. A vy, Nikdo. ty vole, já z nebe, já tě viděl. Vole, jak tam padá nějaký kamera. Já nevím, co to také bylo. Nikdo. To jsem byl já. Ta dýně vypadá chutně. Kámo, víš co, ten chleba, co tam je na tom... Tady, tak ten je fakt skvělej. Počkat, ne, to není dýně, to je sýr. Kámo, co to je zase za... Já tím fakt někoho trefuju. No, jsme... Máš moc blbý. Kurva. Jo. Super, Filipe, To Ano. není. to je nejklasičtější A jaký schovka v heslo? historii schovek. Jak nejklasičtější. Reálně. Jaký je to slovo? Kdybych řekl, že tvoje schovka na této mapě je něco, tak bych přesně čekal, že to je tohle. Proč? Mocho je moc hezký kuře. Jo, děkuji.
To si Vole. tvořil ty? Jo, já umím s pixel artama teďka na to. Jo. Tak to jo. Tak to fakt dobrý. Jo, ale víš máš co tu- třeba, já se schovávám na takový skopy, který bych já, kdyby se na ně někdo schoval, tak bych je hnedka našel. Samá voda. Sama. Přibližuje, hoří... Ne, samá voda. A to říkáš komu? Samá voda. Nevím, buď to říká Samá mama nebo voda. mě. Přihořívá. A to říkáš kterýmu? To musíte zjistit. Přihořívá, ale sále jako daleko. Samá voda. Kámo, ta Přihořívá. slípka, prostě, Přihořívá. jí dávám na špatný místo. Přihořívá. Samá voda. Samá voda. On si vždycky vymění hráče. Přihořívá. Samá voda. Podle mě by byl Filip, podle mě by byl Filip Tolik Schindler. vody, tolik ty vole moře úplně celý. Voda, vole, samá voda. Vole, otoč se, voda. Ty vole, Otoč se, jsme dosova na... No, opět je přihořívá, tím směrem přihořívá, ale ne. Máš 5 vteřin, tak to samozřejmě. kurva Okay, říká. je za barákem. Jdu do baráku. A hlavně, že já tady aspoň 30 sekund lítám. Co? V tady tomhletom okruhu je čarodějnice. Kde Co kurva seš ty vole? Filipe. Go! Let's go! Ale tak Okay. nic. Ale musíš uznat, že to byla dobrá schovka. Určitě, já to na šachy do píči. Vole. Já jsem MVP. Filipe, No, dobrá schovka. já vím, ale víš, co je to nejlepší. Koukni se tady 2 metry ode mě, oni se nemůžou jak dostat sem. Ty vole! Jak jsi tam vůbec dostal? Já jsem schodil žebřík dolů. Počkej, já mám hák. Kde je kurva šepřík, vole, v píči? Kde je? Ještě se tam budeš slunit. Kde je? Uaj, vím. Tady. Co tam zrovna děláš tam nahoře? Kurva. Kde seš ty hajzle? Vole. Kurva. Já samozřejmě udělal hovno zase. Ne! Filipe! Proč musíš být takovej schovávat se na schovky, který nikdo nenajde? A se? Si děláš pidel? Wait, jak se do píči? Co to kurva? Kde to jsem? Hej, ale teď jsem po třetí po sobě Hance, to už mě nebaví. Fuck. Tak já mě chce cilit. Tady budu, vole. Ne, OK, tady budu. Já to tady padal. OK. A jo, my s náma dokonce, kamarád. Zem dobrý. Dobře, Lukáš se prosím. Let's go, někoho jsem našel. Co stáhli? Lmao. Tak pojď, vole. to máš stáhlý? Chytím tě znova. Tady Let's go. může být někdo. A není. Lepíta. Tak, po druhý, tak po třetí. Let's go. Nazdar Filipe. Ty vole. Bylo na koho? Kdo říká? Budu čekat do hraní a pak budu já normálně. Let's go. Našel jsem Kdo tě. Kdo to říkal? Kdo to řekl? Kdo to řekl? Nazdar Filipe. Bože, kdy se... Jo, nazdar, ty jsi tady. Ano. Jumpscare. Už jim to ne... Já tam mě neumím hrát, vole. Pojď jsem si znovu. No, kdo se Let's tady go znova. Bože, nebaví. Prosím. Jo. No, škoda. Jejda. OK, přežil jsem. Neschodil Jo. jsi mě. Ale ty sebe, jo. Maria.
Ahoj. No ale koukej, kde jsem zase. Ty jsi, vole. OK, to nenajdou. Oh. Aha. Teď to zakři. Počkej, co děje? No, ty vole, já jsem potem. Podvaž se, tak je místo do predno. Tak. Pane bože. Kdo ho nechal vařit? Let's go, trefil jsem tě. A to tě Podobný. ani nevidím. Je. To byl krásný jump. Ale ty ho vidíš. Nevidím Ty ho. ho vidíš, ne? Já vás vidím. Já tebe taky, ale jakože... Ahoj. Co jsi nešel teplit k nám, Karla? Ano, my to jsme krásně Zrovna u já, sebe. ty vole. Já nevím. Jaký jsi dneska měl den, Jo. Filipe? Povídej. Počkat, jaký, že jsem dneska měl den? Hele, den jsem měl velice zajímavý. Dneska jsem se tentokrát nepořezal totiž. Super. Tvé vole. Je. Ty ses přeměnil? Já zítra píšu slovku z češtiny. Ne, na co ses Slovky přeměnil, jsou Filipe? easy z češtiny. Pokud teda učitelka neřekne, že je tak dobrá, že vlastně měl přečíst celou třídou. Ale bude to nějaká ta administrativa, což jako ty vole. Jej, jsem A lítající, ministra, vole, jo. Kadibouda. Já jsem měl zítra psát test biologie a však nám odpadla. Takže dobrý. Já nevím, co píšu, prostě to napíšu XD. He. Dobrý psi. Já vím jenom to, že v úterý jdeme na Gogola do divadla. Nebo na Puškina, já teďka nevím na co. Puškin do divadla. Karle, kdo napsal hráče? Hráče. Ne, hráče. Hahaha, vole. Nejvtipnější vtip všech vtipů, vole. To je netuším, kdo napsal hráče. Já Myslíš, bych řekl, že to Gogol? napsal ten, kdo napsal Revizora. Gogol. Revizor je Google, pokud dobře vím. No. Tak proto říkám, že to bude Gogol. Což byla první věc, co jsem řekl. Protože druhý, kdo mě napadá, je Puškina, to by byla blbost. Puškin nepsal hry. No právě, ale můžeš... No, ale konečně Já se. to hraju. Čau. OK. No, Konečně. Tyvado, to zase bude v hlavních rolích. Víte, jak je takovej ten agent s povolením srovnávat? Ano. No tak OK, to je geniální hlavní, tak to je srovka, hlavní hoši, divadle hoši. třeba. Neříkejte mi, Jak že se nejsem dá, jo, genius. Filipe, neříkej mi, že Jak nejsem se dá genius. jovnám? Do prdele. Jak se dá jovnám? Počkat, neříkej mi, že jsi genius. Dobře, nejsi genius. Já jsem genius. Enes není genius. Prdele. Prdele. Co děláš? Pane bože. Mimochodem, stále nevidím žádný huntry. Jste tady vůbec? Jo, Ne. já už mám. Já to absolutně, já jsem to tak musím pochopit. OK, Já? tak teď. No, není zábava. Já potřebuji být nějak nenápadný, i když doslova jsem se nestihl nahebnout. A já už vidím Konráda. Ahoj. Vole, my jsme normálně teplí bratři. To bych Jej. musel jít za to úplně to samé a můžu tady rovnou začít. Proč? se Co to kurva? Vem si, že uprostřed mapy prostě projde tohle, vole, a oni si to nevšimnou. To jsem já. Já prostě nedokážu dát prostě se najobnat. A prostě... Kamo. Prosím tě, nosorožče. Dej shift a ono se to narovná. Podrž shift. Je dík, ale já jsem teďka dostal v místě, to je úplně na hovno, ale... To nevadí, to přešeš, my ti věříme. Jestli tě nenajdu, tak já se posem. Ale já jsem blbý hledáč, jsem A já slepý. to rozhodně neumím hrát. No. Zatím to tak vypadá. Já to minulou partu hru šachy. Ano,
prosím, hitni ho. Yes, hitnul jsem tě. Já, Pokud nám tady jen tak se někdo svaj. musí. Ano, na Soroště. Let's go, po druhý. Kámo, kde seš? Počkej, po třetí, nehýbej se. Rozhodně se nesmíš hýbat. Kolikrát ještě tak? Haha, uhnul si moc pozdě. Počkat, co se stane? Já Kámo, mám kde nápad. seš? XD. To do prdele. Doslova jsem teďka někomu utekl. Oh, fuck. Ty vole, já musím utíkat. Do prdele. No, Kde jsi byl? no. Ne, Nikdy ne, musím nestahuj zajít. mě. Filipe, nestahuj mě. To jsem teďka. Filipe, ty jsi ščurák. Jdi do píči, Filipe. Filipe. Ty Tak jsi jsem fakt doslova teďka před někým, že se strašně nápadně utíkal. On si to nevšim. Tady nikdo není. Tady to jsou nikdo není. Jak je? No. Je nás tu spousta. Kadibu, kdy si nikdo nevšim. Reálně prostě. Fucking kadibouda. Kámo, Yes, trefil jsem tě po čtvrtý. Do toho utíkej, my ti věříme. Počkej, teď já můžu jít do toho. Ne. Jak bloknutý? XD. Mám ten nosorožec. Doslova vám tu běhá kadibouda a nikdo nehne brvou. Bůda, co tu do píči. Já chvilku nedávám pozor a jenom si říkám, co to tady běží. Ono, to není kadibouda! Tyma tady běží kadibu. Co tu do... Počkej. Konečně mě někdo všimnul. Kde to skvělá kadibouda? No, yes, Jak se hitnul. běhá? Kde můžu běhat? Perfektní. Jak se dá běhat? Kamaráde. Perfektní. Udělali Super. jsme Kristusa. Jak se dá Genius. běhat? Kámo, Genius. Já jsem asi slepej, nebo neumím trefat, nevím, vole. Tak pojď, tref se. Fuck. Kde by tí krabice? Já nevím běhat. 9, 8, Budeme běhat spolu. 5, 3, 2, ne! Aspoň někdo. Let's go. Ahoj. Ježiši, ale... Aspoň jedna, ty vole, aspoň jedna. Ahoj. Ale já reálně celou hru nebyl vůbec nenápadný, tak jsem... Doslova jsem utíkal před někým, prostě, a nějak mě prostě nenašel, no. Docela si Já celou nevím. dobu byl kadibouda, která tady chodila ze strany na stranu. To by mi dneska útek. Já vím. Oh, A okay, doslova- tahle mapa je pain. Já když se snažím schovávat, tak mě najdou jako netka, ale když dám tohle, tak ne. Jsi někoho trefil, Mirdo. Ne. Dobře, já jsem se ani nepřeměnil. Protože já už na to seru, vole. To vidím Dobře. třeba koule. Co se to do píče děje? Pedale, do Pojď. pedale, do pedale. Přežij, no tak, dobře. Jo, Kde je ta niga? Tady. ne. Ahoj. No. Ztratil jsme, přátelé, jednoho z nás. Myslím si, že ta ztráta je obrovská a nikdy ji nemůže nic nahradit. Karel se ani nepřeměnil. Ano, Do vás pěkný. ale Karla jsme zatím nestratili. Doufám, že ho ztratíte ještě. Já bych se možná mohl někdy schovávat opravdu. Já to A jo, ale... Můžu vás někdy třeba jako trefit? Můžu. Jdi do prdele, kamaráde. Já vás rád trefuju. To jsem takový Já to nemám žertíky. úplně rád, ale hele, jo. To jsou takový žertíky, víš jak, to je takový jako kamarádský vtip, víš jak, to dělají kamarádi. Ale já Jo. tebe nemusím. To je Jo, to stejně je něco jako, jako takový ten Já kamarád. myslím, že bych se přeměnil v prkno, To je ale stejný. jako nevím. Ale ne, že prej, že kašlu na to. takový kamarádský vtip, já taky znám jeden kamarádský Ahoj, vtip, Konráde, chceš vědět já jaký? vidím tvýho ducha, Konráde, chceš vědět takový kamarádský vtip? ano.
Vememe petardy uvnitř baráku a začneme na sebe řvat Avada Kedavra. Ano, a to jsou prostě kamarádské vtipy, které se mají dělat. Kamarádský vtip, jako vezmeš petardy do domu svého kamaráda a odpálíš je. Vtip jako kamarád si u tebe půjčí 20 a nesplatí do dne, kdy si ho určil, tak ho 20krát pobodáš do hrudníku. Takovýhle ty kamarádský žertíky prostě vymysleli z naší společnosti. A mně to je líto. Nejlepší kamarádský vtip je trestní oznámení. Hoši, vy jste neschopní. Co? Konráde, kde si poraď nám? Já jsem se možná měl přeměnit, že to prknu. Jo. Venku je hrozně krásně, ne, vevnitř je hrozně krásně. Tady vidím barel. Vidím tady barel. Jo. Hele, představ si, jsem na docela debilním místě a hlavně jsem debilní předmět. A i tak jsem ani jednoho z vás neviděl. Myslím, že jsem... No, slyšel jsem vás několikrát, byl jste dost blízko. Ještě jsem přešel celou mapu. Let's go, jak jsem tě trefil. Já nevím. No já vidím, ty to tady posíláš někde tady zleva. Tak kde jsem se byl? Ty jsi idiot, v té místnosti jsem byl ta zastraná skříň. Haha, Filipe. Lemao. On byl posraná skříň. Reálně, prostě teď si trefil všecko v té skříni, ale netrefil si tu skříň. Tak, ano, stane se. To mě mrzí. No, já tě nehytnu. Hejbej se míň. Ale tady hitnu jednoho. To mě mrzí. Ty skůjeva jen. Jenom toho, že když to pustí, tak ty jsi schopný vidět, odkud to střílí. Oh shit. No, ono to je vidět, z jakého místa to střílíš. No, já jsem slepej, no. Čau. Ty Váro, tady jsou prachy, No. už nejsou. Ale tady to někde píplo. Ne! No, to je Sparta. Ne, kotva! Že ještě někdo nechytili? Vole! Nechoď ke mně! Proč ne? To byl. Ty hade, on se změnil na něco. Fuck, kurva. Kámo. Ty vole. OK. Yeah. Mirdo, ty seš genius. Vadní. Karle, ty ne. Šáne. Jako svým způsobem ano. Vlastně si možná ještě větší genius než Mirda. Přihořívá. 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 Hoří. A já nám pachala. Hoří. Hoří. Oh, Nehoří. Tam tady Pojď, Níďo. Hosí to No jak tak, já pojď. pala. Jo, šíří, Do to mě píči. mrzí. Počka, ty jsi ho našel? A jo, se někdo v lodi schoval. Ano. Škoda, že jste to nenašli dřív. Bohužel. No, 10 tak já sekund. klasicky, To mě mrzí. já klasicky nikoho nenašel. Myslím, že se ani jednou mě neprošlo, mám takový pocit. Hele, máme 2 ze 3, to je dobrý. A nemáte to, kdo to hraje skoro poprvé. Tak, A tak nevadí. tak tady nejste. Okay. Musíte ty kokoti Co to spawnout. kurva? Musím ten spawnat u mě, kokoti. Ale nějakou schovku mám.
Tak to bylo rychlej. Tak kde jsou? To bylo hodně. Můžu se aspoň zahrát příště, prosím tě. A, hele, minulou hru si vyhrál. Oh, yeah. Kde jsou Let's ty go. dva? Filipe, tady. No, Piči. Let's go. nosorožec je poslední. Kamo, jak je možný, že jsem mačkal Qčko na místo dvojitýho V? To mě mrzí. OK, kde Posouvej je? se tím Jsem asi trochu, retardovaný, nebo nevím. NS může ti být utěchou, že jsi tady poslední, který jsme ještě nezničili. Vole, to je úspěch. No? No, tady je portál. Budeš něco To je hrozný. genius, to je genius. Tak to nenajdete nikdy. Ale To to je- že s tím to najdou. To nenajdou, to je ta geniální schovka, tady to. Ale ne. Slípko, slípko. Já bych byl nejlepší za kadiboudu a Řekni to je ani mi, abych se tam po mapě, kde ale... se schovává Zase ten byl malej kadibou. prťavej čarodějník. Ale musím aspoň jednou vyhrát, takže... OK, nejseš kamenná kadibouda. Je, Je. Ty seš kadibouda. je. Ne, nemůžeš Pam, pam, být. pam. Je do Kadibouda. The fuck? Co? Ale ne, co je tady vnuji to krabice, Vole, kámo, ne, vy mě ještě najdete. Tak, nenajdu. Oni to netrefí. Oni se netrefí. Kurva. Ty musíš být tady. Přátelé, já mám 6 FPS. Dokonce 7. No, To kde máš vůbec blbý. jste, já vás vůbec nevidím. Dostal jsou přímo vedle tebe. Aha. Fuck. A nebo tady se budou trolem. A jsou úplně někde jinde. On je dole ten parchant, vole. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Ty vole, ty vole, Jasně, ne. že jo. Ne. 8. 5. Co seš? Blízko! Co seš ty, hajzle? Jo, to! Já tě nenávidím. Jo. Já tě nenávidím. Konečně.